každý mluví jenom o zámcích na Loáře. Ale i my v Itálii máme oblasti daleko bohatší než Loára, které jsou plné prestižních rezidencí. Například Benátsko. Nic si nezadá s benátskými paladiánskými zámky. A naše Slow Tour začíná. Dnes začínáme ve Vicenze a přirozeně Palladiem. Tohle je poslední Palladiovo dílo, které začal stavět v únoru roku 1580 a v srpnu téhož roku umírá. Je to jako jeho poslední vůle. O 20 let dříve, někdy kolem roku 1560, Palladio začal přestavovat i slavnou baziliku. Je opravdu nádherná tahle bazilika, ale čekal jsem kostel a ne tohle. Původně se jednalo o středověký gotický palác, kterému bylo dáno jméno bazilika čistě proto, že se Palladio zamiloval do klasické architektury antického Říma, když studoval Vitruviovy knihy a rozhodl se začít používat některé stylové prvky antické architektury a vtisknout je do této budovy, která tehdy byla správním sídlem soudu, obchodu a městského života obecně. A jak v té době vypadal městský život ve Vicenze? V té době tu byl soustředěn obchod s hedvábím. Už tehdy byl severovýchod Itálie jako dnes? Ano, tak trošku už to byl. Je zajímavé, že v tomto prostředí, ve kterém toto dítě štěstěny... Moment, Palladio přichází jako učedník a stává se z něj velký architekt a zkušenosti získává v prostředí, které zažívá ekonomický rozmach. Už je mi to jasné. A hlavně se tady ve Vicenze setkává se svým mecenášem Gianem Georgem Trissinem. Trissino byl politik a revolucionář, který vedl povstání proti Benátkám, za což byl vyhnán do Říma. Tam se seznámil s díly, na kterých pracovali papež Lev X., Raffaello, Michelangelo a další umělci a chtěl je i do svého města. Měl sen přetvořit malé provinční město na hlavní město architektury, k tomu ale potřeboval pomoc a tu našel v mladém Palladiovi. Trissino si Palladia osvojil a nechal ho vystudovat, aby se z něj stal prvotřídní architekt. Palladio byl synem mlynáře a už jako 13letý se začal živit prací v jedné kamenické dílně, čili začal pracovat rukama. A tato jeho zkušenost s prací kameníka ho doprovázela po celý život a díky ní se mu podařilo dosáhnout velkých úspěchů. Jeho architektura přežila mnoho století a vytvořila velmi pevné vazby se starověkým Římem a potažmo i Řeckem. A proč byl vlastně na klasiku tak fixovaný? Za prvé to nebyla taková klasika, jak ji vnímáme my. Všechno to bylo inovativní. Představte si, co si lidé mysleli, když se tyhle palladiánské stavby celé bílé zjevily jako kosmické lodě ve středověkém městě. A za druhé to mělo ještě politický důvod. Obyvatelé Vicenzy totiž nenáviděli Benátčany. Navázáním na antiku objevili své kořeny, které v Benátkách nejsou. Prostě chtěli být jiní. Palladio byl mužem ve správný čas a na správném místě. Stal se prakticky architektem všech bohatých rodin ve Vicenze. I proto, že jim dokázal ušetřit hromadu peněz. Palladio vymyslel a nechal si patentovat cihly ve tvaru trojuhelníku, něco jako sýrové trojuhelníčky, a když je složil dohromady, tak z nich vytvořil zděný sloup. Ten poté omítl speciálním štukem nazvaným marmorino, vyrobeným ze směsi drceného mramoru a vápna. Po vyhlazení omítky sloup vypadal jako z kamene. Podívejte se na tuto krásnou budovu. Tahle nebyla omítnuta, ale mohla mít fasádu udělanou tak, aby vypadala jako obložena bílým kamenem. Některé jeho budovy měly i barevné nátěry, čili všechno bylo o mnoho levnější, než kdyby se stavělo z pravého kamene, jako je tomu u baziliky. Takže to byl i levný architekt a proto se velmi zamlouval šlechtickým rodinám. Někdo říká, že vymyslel nízkonákladovou architekturu. V určitém slova smyslu ano. A podařilo se mu splnit velký sen o kulturním povznesení, dokonce i u Američanů, že ano? A něco z historie. 6. prosince 2010 Kongres Spojených států amerických přijal usnesení, kterým Palladia definoval otcem americké architektury. Vždyť se stačí podívat na Bílý dům. Ano, je to tak. Palladio skutečně představuje jejich spojení s antikou. Když se Američané snažili rozhodnout, jaký tvar by mělo mít sídlo jejich prezidenta, nechtěli žádný zámeček ve francouzském nebo anglickém stylu.
protože to by pochopitelně představovalo styl evropských monarchií. Chtěli mít republikánskou architekturu. Palladio po sobě zanechal nesmazatelné stopy. Ostatně podívejte se na portrét Palladia a fyziognomii architekta. Jsou úplně stejní. Třeba je jeho vzdáleným potomkem. Dnešní Slow Tour jedeme na šlapacím kole s elektrickým pohonem. Nechala jsem za sebou okresní silnici, abych dojela až sem před tento kouzelný Palladiův zámeček, posazený na úpatích okolních azolánských kopců. Všude tu je jen samá zeleň, vinice a krásné věci jako tento zámeček. Kdo ví, jestli budeme moci jít dál? Kdo ví, jestli není soukromí nějakého vévody nebo knížete? Nebo jestli tam nebydlí nějaká rodina? Halo? Dobrý den! Dobrý den. Promiňte, vy asi budete správce. Jsem správcem tohoto zámku, ano, i tak by se to dalo říct. A myslíte, že by se dal navštívit? Jistě, pro veřejnost máme otevřeno po celý rok. Opravdu? No to je úžasné. Vždyť je to jedno z vrcholných děl Andreji Palladia. To bez pochyby. A uvnitř máme 6 sálů plně pokrytých freskami od Paola Veronéseho. To je tedy něco. Vittorio není jen správcem a vlastníkem tohoto zámku, ale je přímým pěstitelem vinné révy a řídí zemědělskou farmu na zámku Mazér, což je dnes obdivuhodný způsob života na venkově. Jsme tu na Slow Tour po benátských zámcích. Podloubí hospodářského stavení. Podloubí je sice venkovní, ale zastřešená část hospodářského stavení, takže se dalo pracovat a přímo vstupovat do všech ostatních prostor zemědělské usedlosti, stájí v přízemí a sýpek v patře. Všechno bylo dostupné. Tady se mohlo nakládat a vykládat. Třeba obilí. To se v přízemí čistilo. Ukryté před nepřízní počasí. To měli promyšlené. Taková podloubí v Benátsku zůstala u tradičních staveb po celé 19. století. Nyní se dostáváme do rezidenční části zámku. Ano, jdeme do takzvaného vznešeného patra, kde se nacházejí sály s freskami od Paola Veronéseho. A to tam má mít sama? Jistě. A vy jdete kam? Já se vrátím na pole. Škoda. No dobrá, tak se uvidíme později. Nashledanou. Nashledanou. Zámek Barbaro Mazér vznikl právě jako místo pro umělecká a intelektuální rozptýlení. Zadavatel stavby Daniele Barbaro, který byl mimořádně vzdělaným mužem 16. století, s Palladiem studoval v Římě Vitruvia a zlatá pravidla klasické architektury. Víte, že hrajete opravdu dobře? Opravdu! Aby ne, mistr Lucio Degani hraje první housle u benátských solistů. Aha, už jsem zase něco nemístného plácla. A u vás předpokládám, že nebudete správkyní tohoto zámku. Ne, nejsem. Mám to štěstí, že tu mohu žít. To je úžasné. Takže vy tu skutečně v současné době žijete v prostorách z dávných dob, ze kterých tak moc dýchá historie. Ano, ale pro mě jsou úplně normální. Možná proto, že jsem v nich vyrůstala. Člověka naplní neuvěřitelnou pohodou. Necítíte se tu vůbec jako v muzeu, ale jako v normálním pokoji. To skutečně máte pravdu. Máte prostě chuť si tu sednout a dát si kávu. Možná v zimě vám bude trochu chladno od nohou, ale ještě bychom si ji mohli dát. A tahle místnost i ty ostatní místnosti jsou obývané. Jsou vybaveny nábytkem. Vidím, že jsou tu i fotky. Tamhle na té jsem já, když mi bylo 18. A tahle jestkyně? To je jedna známá mého tatínka, mistrně jezdila na koni. Toto je můj tatínek. A tuto místnost ve skutečnosti obýval. Lidé snili o klasické architektuře a zde si ji vytvořili za pomoci moderních metod, které jim renesance nabízela. A přední malíř Paolo Veronese ji obohatil o své vize.
Jeho fresky tu vytvářejí dokonalé iluze a mně se zdá, že začínám vnímat jejich hlubší význam, který nelze snadno postřehnout. My se teď nacházíme uvnitř architektonického díla a navíc tu máme i architektonická díla na obrazech. Přesně tak. Jsou tu namalovaná okna, která vedou do okolní krajiny a jsou tu i bohové znázornění namalovanými sochami. Za namalovanými okny je znázorněna příroda, která jakoby sem vstupovala, jako bychom viděli, že se ta pergola těsně přimkla k domu. A k tomu všemu jsou nahoře olympští bohové. Stačí se zahledět a už stoupáte přímo na Olymp. Ty postavy na těch nádherných freskách ale mají poměrně realistické tváře. Kdo ví, třeba znázorňovali skutečné členy rodiny Barbaro. Ano, osoby, které byly z této rodiny. Skutečně to nejsou žádné abstraktní tváře. Jsou to portréty. Je to jako kdyby vlastníci a také samotný Palladio a všichni ti, kteří byli zapojeni do vybudování této nádhery, tohoto chrámu, se chtěli ve tvářích bohů zvěčnit. A tady byla objevena jedna moc zajímavá věc. Tento obličej, taková jakoby maska. To je obličej Palladia. Neříkejte. Opravdu, to je maska Palladia. Takže to je on. A pak je tu ještě ten... Pak je tu ještě portrét Paola Veronese. To není možné. Skutečně. Namaloval se tam. Namaloval se na konci této zvláštní řady dveří, které jsou čím dál užší. Podívejte se na nadpraží. Vyvolají ve vás opravdový pocit, že se z druhé strany právě vrací z lovu se svými psy. Tedy takhle nás ošálit. To měl fikaný nápad instalovat do řady čím dál tím užší dveře, aby prohloubil perspektivu a člověku se pak zdá, že bude muset ujít několik kilometrů, než dojde na konec. To je fantastické. Opravdu fantastické. A teď je nám ctí, že se s ním můžeme seznámit. Toto je pan Paolo Veronese. To je neskutečné. Děkujeme opravdu moc za překrásný zámek, který jste nám vyzdobil. Děkujeme, bylo to od vás moc milé. Možná nám i sám chtěl něco říct, což jsme ale pochopili. Tady k tomu pejskovi na obraze se váže jedna historka. Když se to tady všechno restaurovalo a odstraňovaly se staré retuše, vyloupl se z obrazu další pes. Když si ho zamalovali, asi jim nepřipadal nějak zvlášť hezký a nechali viditelného pouze toho chrta vedle něj. A naopak Veronese původně namaloval i svého psa. Nejenom portréty všech lidí z rodiny, ale dokonce i svého psa. Opouštím zámek Barbaro Mazer a jeho vlastníky a správce, kteří mají tu čest, že mohou pro nás všechny opatrovat takové nesmírné kulturní bohatství.